Harry Potter lived at number 4 Privet Drive with his horrible uncle and aunt and their hateful son, Dudley. Harry was often locked in his room, and even though he was a wizard, he couldn't escape because he wasn't allowed to use magic when he was away from school. One evening, a house elf named Dobby appeared. Harry Potter must not go back to Hogwarts. If Harry Potter goes back to Hogwarts, he will be in mortal danger. Dobby disappeared, and shortly after, Harry's best friend Ron Weasley and his brothers Fred and George arrived in a flying Ford Anglia to rescue Harry from his prison. They flew him to their home, the Burrow, where Harry spent the rest of the summer before travelling by flu powder to Diagon Alley. Harry met up with Ron's sister Ginny and went with her to Flourish and Blotts, where the famous wizard author Gilderoy Lockhart was signing his latest book. Great Scott, is that? No, surely not. It is. It's Harry Potter. Ladies and gentlemen, this is the perfect moment for me to make an important announcement. I have great pleasure in announcing that I will be taking up the post of Defense Against the Dark Arts teacher at Hogwarts. Ah! Bet you loved that, didn't you, Potter? Famous Harry Potter. Can't even go into a bookshop without making the front page. Leave him alone. He didn't want all that. Potter, you've got yourself a girlfriend. I suppose your parents will go hungry for a month to pay for all the books you're going to need at Hogwarts. It's the least I can do to help out the poor and needy. Harry! We've missed the train! The Hogwarts Express left 5 minutes ago! Oh no! What are we going to do? Well, I know that Dad took the flying car to work this morning. It's parked in Charing Cross Road. Okay, it's our only chance of getting to school on time. Being sure to check that no one was watching, Ron and Harry took off in the old Ford Anglia. Now all we've got to worry about are airplanes. I can't see anything in here. Phew, that was close. I think we're almost there. Uh-oh, I think the car's cutting out. Come on, car. Come on! Stop! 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 Takže zdravím vás. Ano, po opravdu dlouhé době jsme tady zpátky u hraní hry Harry Potter a tentokrát už to není ten první díl a jak se dívám, tak asi nemám úplně ideálně nastavené ovládání, což budu muset asi změnit, protože to by nevypadalo dobře. Tak já jsem rád, že jsme se opět dostali k hraní Harry Potter hry, jak jste viděli na začátku, opět tady je ten oblíbený bug, kdy Harry mu se prostě tak krásně zvýrazňují brýle takovou tou šedou páskou jakoby okolo. Bylo to i v jedničce, kdy to ukazovali v Rumbálovi brýle. Tady je velká výhoda toho, že konečně na rozdíl od jedničky můžete si vlastně přeskakovat nějaké animace, které jste buď už viděli, nebo prostě už je nechcete sledovat, nebo jsou to právě tady tyto animace, které vám nějak jenom třeba radí a tak můžete přeskakovat. My ale se musíme teď soustředit na záchranu našeho kamaráda Ronalda, protože Ronislav je v drobném nebezpečí.
faint, your game will automatically revert to the point where and when you last. Taky nevím, proč na to čumím. No, každopádně. Druhý díl je velmi podobný tomu prvnímu, až na to, že tady jedna velmi moje oblíbená část je hodně propracovaná, a toto, že tady je přes 100 kartiček, konkrétně 101 kartiček z čokoládových žabek tu je, které já asi v průběhu hry neposkládám, ale pokud si dobře pamatuju, tak pokud tu hru dokončíte, tak oni se dají pak dokoupit. Možná ne úplně kompletně všechny, ale věřím, že většina jo, a pak je tam nějaká část, ve které se vlastně některé z nich odemykají. A já bych byl velice rád, kdybychom si pak mohli natočit samostatné video, ve kterém bych rozebral všechny kartičky z čokoládových žabek ze dvojky. Vím, že i ve trojce jsou, ale tam si to moc nepamatuju, musím se přiznat, že třetí díl Harryho Pottera, až budu procházet tady na Let's Play po tady tomto dohrání tohoto dílu, bude pro mě těžká premiéra v podstatě, protože já jsem to hrál asi jen jednou a to už opravdu dávno. Nevím, proč tady jsou předělové scény u Truhel. Děkuji za informaci a možná kdybych to nepřeskakoval, že to bude i rychlejší, třeba tady už nějaká kartička bude, zatím jsou to jen fazolky. Tady už ty fazolky mají trošku větší opodstatnění, tady už vlastně slouží jako platidlo. Což, jak dobře víte, tak v jedničce sice svým způsobem taky tak bylo, ale jenom v případě Freda a George. Neboj se, Ronalde, já vím, ten znak je tam namalovaný schválně. To by mě nenapadlo, že se takhle označuje strom, aby všichni věděli, jak ho porazit, když je pod ním tajná chodba, ale to samozřejmě v té době ještě nikdo nevěděl, takže proto to tak je zvýrazněné a není to udělané jinak ta scéna, nebo je to tak udělané, protože je to prostě easy, no, tak nevím, co vymýšlím. Naše autíčko se asi vydá do zapovězeného lesa. No, já myslím, že to, že jdeme pozdě, není až takový problém jako to, jakým stylem jsme pozdě přijeli, jo, ale no dobře, nevadí. Každopádně se musíme dostat do hradu, to je pravda, Ronalde, alespoň v tomhle máš pravdu. Tak, ty jsi ale, jaký parkourista? Ron je tady. Ron je asi druhý tady, protože jak tohle to jumpl, to teda nevím tak rychle. Ale nadání tam bude, měl by si založit asi taky nějaký YouTube channel. Tak no, tak jsem se krásně proskákal pro fazolky a teď budeme dělat to, co moc dobře známe i z jedničky, posouváme blok, na který si takhle můžeme vyskočit. Taky vidíte, že, nebo mně to tak určitě přijde a myslím si, že i vám, a ono to tak reálně je, ty animace jsou takové plynulejší. Můžete si všimnout, že není to už až tak moc, jak to bývalo, jak to říct, takové jako strbaté, že nebo prostě kolikrát ta animace byla taková zvláštní, nebo zbytečně i pomalá kolikrát. Tady ve dvojce se trošičku i ten pohyb a celkově to ovládání zpříjemnilo, což je super. Je to samozřejmě velké plus. A tady je právě první kartička. There are 50 of these scattered throughout Hogwarts. Each time you collect 10 new bronze cards, you are given a permanent stamina increase. Pressing the escape key will allow you to access the Folio Magi and look at the wizard cards you've collected thus far. Tak díky za info, to už jsem tam možná nemusel nechávat, tak jak jsme se dozvěděli, tak nemáme kouzelné album, máme tu Hesper Sterkiovou čarodějku, která studovala využití fází měsíce při tvorbě lektvarů. Dobře. Mohlo tam být napsané, co třeba teda jako vymyslela. To já jsem taky bych mohl studovat hromadu věcí a kartičky mě nebudou. Každopádně, jak jsme se dozvěděli, tak pokud budeme sbírat ty bronzové kartičky, nebo všeobecně pokud budeme sbírat kartičky, tak pokud jich nazbíráme 10, tak vlastně, jak vidíte vlevo nahoře ten bar toho blesku, ty životy, tak nám přibude další, což je cool, že vlastně tady máte další motivaci pro to, abyste ty kartičky sbírali, že to není jako v jedničce pouze sběratelská činnost, tady to prostě i k něčemu slouží, když zas až tak složitá ta hra není, samozřejmě, abyste vyloženě potřebovali nějak to tryhardit a sbírat nějakou hromadu životů, to je pochopitelné. Tak, teďka samozřejmě na rozdíl od jedničky musím říct, že ta hra je o hodně volnější. Máte tady celkem dost prostoru na to chodit po hradě, ve kterém toho sice
zas až tak moc není ukrytého, ale vzhledem k tomu, kolik je tady těch kartiček, tak oni celkem postačí, jo? Ono tam není zas až tak nějak moc ukrytých míst, já myslím, že teď na začátku se ani nemá smysl moc po ničem dívat, protože tam třeba už vidíte rovnou kartičku, ale k ní se nedostanete, protože dole je prostě taková plošinka, na kterou potřebujete kouzlo, které vás naučí, myslím si, že kratiknout až za poměrně dlouhou dobu, takže já průchod hrou asi nebudu až tak soustředěný na ty kartičky, jako jsem byl minule, protože tam jich bylo pár a fakt se to dalo uhlídat. Tady je jich prostě říkám přes stovku, takže to, co najdem, to najdem a pak se to pokusím nějak vyzobat a udělám z toho samostatné video. Teď ale se musíme soustředit na děj a hlavně na to, aby nás teďka tady nikdo nečapl, ale mám takové tušení, že z hlediska děje asi nebude úplně pravděpodobné, že se na nás nepřijde, na tady ten náš příjemný čin a létání s autíčkem pana Weasleyho, které navíc není tak úplně legální, že je v kouzelnickém světě, no to nevadí. My už jsme ve společenské místnosti, ahoj. Baculatá dáma, já myslím, že to bylo trošku jinak, tady ten překlad trošku nesedí. Why would I have the password? Why would I have it? I've been with you since we got here. You're right. I better know who would have it. There you are. Right on time. I heard the most incredible story about you two getting expelled over a flying car. Oh, Marnie, please. We're tired. Could you just tell us what the password is? Wattlebird. Medosavka. To popravdě ani nevím, jestli někde v příběhu je konkretizované, co to je, jestli nebo je to jenom nějaké tady fakt random slovíčko. Brilliant entrance. Got the year off with a bang. Mum's furious, by the way. You two should hear about the bean trading system we've set up. It's based on Bertie Bott's Every Flavor Beans. Fred, myself and several of our associates have set up trading opportunities throughout Hogwarts. Some of us will occasionally have an item to trade. If you have enough beans, we'll trade with you. Where are we supposed to get all these beans? They're hidden all over the place. It's not hard to find them. You should have enough to start trading in no time. Tak tady je docela hezky zahrané do autu to. Ta vlastně ten trest pro Rona a Harryho. Ale taky pěkné, že jsme tady dostali info o tom tradovacím systému, o kterém už jsem já tak lehce mluvil. Inside the common room, Harry was greeted by the cheers of his fellow Gryffindors. Harry and Ron became Gryffindor heroes due to their little accident with the Whomping Willow. Harry slept well that night and looked forward to his first day at Hogwarts. Good morning, Harry! It's time for our Defense Against the Dark Arts lesson with Professor Lockhart. I just love his books. He's such a brilliant writer. Defense Against the Dark Arts on the third floor. Follow us! No, tak a už můžu konečně zase mluvit. Tak teď nás čeká první hodina, která bude s profesorem Lockhartem, kde se naučíme nějaký ten magical spell, ale docela překvapivě nás něco reálně naučí, protože samozřejmě, jak všichni víte, tak v příběhu toho Harryho a jeho kamarády moc nenaučil. Tady vidíte další zajímavou věc, to jsou kotlíky, protože vy si tady můžete vytvářet lektvary na vlastně healování, na doplňování životu, proč tomu říkám prostě anglickým slovem. A máme první stříbrnou kartičku. A mám pocit, že vím, kdo to je. Mám pocit, že je to kartička Brze, co vytvořil největší patrona, jasně. Andros neviditelný, starověké Řecko, údajně jediný známý kouzelník, který vytvořil patrona obřích rozměrů. Zajímavé, velmi zajímavé, i když mám pocit, že je to trošičku zase v rozporu s tím lorem, že mám pocit, že oni, že patronovo kouzlo není zas až tak staré, a nebo možná nebylo jenom v Británii, protože vím, že měli ze Moskomory ze začátku velké problémy, že nevěděli, co s nimi. No, každopádně, my se musíme dostat do třetího patra, což je asi tady, když tady stojí Ronald, ahoj. Tady ten hrad není zas tak maličký, jak vidíte. Defense against the dark arts is up here. Try to hurry, Harry. We'll get to see Gilderoy Lockhart in person. A tady vlastně, když půjdu dolů, tak tady právě dole jsou ti co vlastně s váma můžou nějak tradovat nebo prostě měnit ty fazolky za nějaké předměty, buď jsou to, většinově jsou to čistě přísady do lektvaru, jo, jako víc věcí moc tam není a občas právě někdo z nich má kartičku. Ahoj, Nicku. Hello, Harry. Oh, hello, Nick. Even after all these years, I still find new secrets in Hogwarts. Here's a special area that you can unlock only if you collect all 40 silver wizard cards.
For every 10 silver wizard cards you collect, you'll get a key that will allow you to open one of the 4 locks on the door. See if you can find all 40 silver wizard cards hidden throughout Hogwarts and the grounds. Taky díky za info. Právě jak jsem říkal, že jsou tady ty zlaté i vlastně jsou stříbrné zlaté, tak ty zlaté jsou pak ukryté tady za těma dveřma. To je vlastně jenom taková část, ve které vlastně čistě ty kartičky pozbíráte tím, že projdete tu část. Ona není sice úplně jakoby zadarmo, není to jenom, že byste chodili a sbírali kartičku za kartičkou. Je to takový, dalo by se říct v uvozovkách dungeon. Ale my se tím teďka nebudeme tak zabývat, jak říkám, já se tomu zkusím když tak pověnovat jako pořádně po dohrání této hry. Teď nevím, jestli mám jít ještě o patro výš. Jo, dobrý. I tlustý mnich tady létá, jsem si všiml. Tak, ještě se dá jít výš, tam je myslím... Teď bych kecal, jestli tam budu malá pracovna. A tady tyhle dva lidi, ahoj kluci, co tady děláte za bordel? I'd better get out of here. Filch might be lurking nearby. Well, well, well. I heard a crash and what do I find? Mr. Harry Potter had a broken, irreplaceable antique vase. Argus Filch, the caretaker, was loathed by every student at Hogwarts. Some thought his cat, Mrs. Norris, spied on students. Honestly, it just fell. Come to me. Let me rip you. What was that? Hey, what are you talking about? I heard a voice. Hearing voices won't get you off. I'll mark this down against you. Now move along while I clean this up. I must have been hearing things. No, to asi máš pravdu, no trošku, dobře. Tak jdem dál, tady není tohle náhodou ten chrlič, co je jakoby Dobrumbalovy pracovny? Já mám pocit, že možná jo. A tady tohle je fakt nenápadné, to je tajná chodba, že? To prostě to nenajdeš a nikdy by se zbláznil. A jsou tady jenom fazole, škoda, není tady kartička. Mohla tady jedna být aspoň další ještě do tohoto videa. My se samozřejmě protlučeme přes hodinu Zlatoslava Lockharta a tam uvidíme, co nás čeká. I am Gilderoy Lockhart, Order of Merlin, 3rd class. Honorary member of the Dark Force Defense League and 5-time winner of Witch Weekly's Most Charming Smile Award. Ah, I see you've all bought a complete set of my books. Well done. Today we shall be learning the Rictus Sempra spell. Rictus Sempra is very useful when stunning certain pesky creatures such as Cornish pixies. Who wants to be first? Harry Potter, will you step down here, please? Lucky! No, ono to teďka vypadá, že budeme dělat to samé, že budeme obtahovat symbol jako v minulém díle. Není tomu tak, tady se to dělá trošku jinak. Řekl bych, že je to tady trošku náročnější, protože tady prostě nejsou moc dobře udělané hitboxy. Uvidíte, jsou tady prostě šipky a já musím trefovat šipky. A nejhorší na tom je, že pokud není to na body, musíte to prostě trefit. Pokud to nedáte, tak prostě bohužel musíte opakovat, což je strašně nepříjemné, protože vím, že u těch kouzel to prostě není úplně ideálně udělané. Musíte dát prostě to první kolo. Vím, že u některých těch kouzel nebyly prostě ty hitboxy udělané moc dobře a vlastně ono není moc dobře poznat, kdy už to máte dát a kdy ještě nesmíte. U některých, tady u toho prvního to samozřejmě není nijak náročné. A děkuji, pane Lockharte. No já zkusím nějaké bodíky ještě nahrát. Ale alespoň to mi nepřijde tak zdlouhavé, jako bylo předtím to obtahování. Tohle je přece jenom aspoň o trošku rychlejší. Well done, Harry. You've advanced to the next round. 10 points to Gryffindor. Round 3. Round 3. Fight. Teď už je to jedno. You've now completed the exercise. 15 points to Gryffindor. Ale děkuji, pane Lockharte. Rictus Sempra. You didn't do as well as I did the first time, but then who could?
Now, how about a turn in the spell practice arena? No a máme tu právě to samé, jako to bylo v jedničce. Prostě to cvičení, kde na konci dojdete, sbíráte hvězdičky a... Try to get to it as quickly as you can. If the challenge timer reaches zero before you have the completion star, use the challenge. No, já bych se nebál, že to nestihneme, ono to není na nějak na dlouho, no. Ano, tady jde jenom, jakoby za ty hvězdy máte tady čistě skóre a body pro kolej, no. Je stejně jako vědníš, to vlastně je bez změny. Ty, on tam má sochu, ty, co si dělá srandu. No, je to vlastně úplně stejné, je to jenom, jde jenom o body a není to nějak zvlášť důležité. Nebudu vám tady nechávat tady tyto ukázky, protože většinou jsou to úplně otravné nějaké zdržovačky. Je to prostě stejný ohnivý krab, jakého znáte z příběhu a asi jiných her. Šup ho tam. To nám aktivuje samozřejmě tady tuhle bránu a jdeme dál. Prostě je to, říkám, úplně stejné, nebo na stejném principu, jako tomu bývalo v té jedničce. Až s tím rozdílem, že tady je to vyloženě na čas, tady nějaký čas přece jenom, no závisí na tom čase, není to jenom tak, že byste to mohli proletět, jak se vám zachce. Vidíte, že teď jsem třeba tohle našel, ani nevěděl, já jsem myslel, že to musím udělat a dostal jsem kartičku, což se vyplatilo. Jak říkám, nejsem si tím úplně jistý, ale mám pocit, že ty kartičky sbírat jakoby úplně nemusíte, neříkám, že všechny, protože myslím si, že tyhle challenge můžete opakovat, tím pádem ty kartičky tam můžete najít, žábo, pojď sem, já chci životy, aha, já je mám plné, to nevadí, ale vím, že některé z nich můžete si normálně jakoby koupit. No, to je zase stejná situace, akorát místo toho, aby to byly takovéhle potvory, jak jsou to jiné potvory, na které budete kouzlit a budete odhazovat, že jo, jedna. Opět jsem potvor. Akorát tady vlastně oni za sebou nechávají takovou tu stopu, do které kdybyste šlapali, tak vám vlastně ubírá životy. Krom na rozdíl třeba od těch kravů, do kterých byste museli vyloženě narážet, nebo nevím, jako něco dělali samozřejmě. Tak, mám první hvězdičku staženou. Já mám pocit, že ono to stejně je tak, že většinu hvězdiček pozbíráte jakoby v podstatě nuceně, že to není tak, že byste si mohli jako úplně vyloženě vybrat, jestli to proletíte, nebo tak. Počkej, já jsem ho neshodil dolů. Já myslel, že byl dole. Hadej. Aha, dveře se mi otevřely. No tak já to nebudu zdržovat, o ty hvězdy asi nejde. Tady by to, pokud by to někdo nevěděl, tak prostě si tam přisunete tady tyhle ty sloupy, vyskáčete a máte to. My to nebudeme zdržovat tady těmato věcma, ono by bylo strašně zdlouhavé to plnit na 100% a nám o to nějak zvlášť nejde. A trpají zlíci, to znáte taky, to je úplně stejná situace jako v jedničce, akorát tady mají vlastně nory, do kterých myslím, že můžete i jakoby zpátky hodit a můžete za to dostat nějaké fazolky, nebo na to možná je taky nějaký jakoby speciální otvor, a tady je taky speciální otvor, tak první otevřeme bednu, takže nemusíme otvírat pak, kdybych si to uložil, kdybych náhodou umřel, a tady jsou stejně jenom fazolky, tak to nebyla tak podstatná bedínka, ale tak ty fazole se hodí, říkám, budeme za ně pak něco kupovat. Na body pro Nebelvír to nebudeme tentokrát tak nějak moc hrát, protože říkám, ono by to fakt zdržovalo průběh hry. A jak vidíte, tak některé kartičky jsou dané teda hodně jednoduše pro vás. A tady bude překvápko, já vím. Ahoj, kluci. Padej dozadu. Oni zase vystřelují něco, ti ohnivý krabové, na rozdíl od těch šneků. No, akorát, že nemají moc přesnou mušku, střílí zhruba jak já ve Fifě. Tak. Pakuj dozadu. Zapomněl jsem vám ukázat ty kartičky, tak to udělám teď. Přibyly nám tady dvě, máme tady Hermana Wittringhama, současnost hraje, nebo aha, no současnost, to je jako 1974 a žije do současnosti, hraje na loutnu populární kouzelnické kapele Tajemné sestry. Druhý borec taky, aha, borec, no. To asi ale není zpěvačka, to tady nemají moc dobře přeložené. Myron Vectail asi nebude, no to bude určitě zpěvák, to nebude určitě žena, jako to, jestli tohle je žena, tak ty vole, fů. A vidíte, další hvězdička zadarmo, to nemusím ani pro ní nic dělat, tady se objevil asi tihle tišnici, ale nezajímají mě, jdu dál.
Tak, tady je celkem evidentní, co budeme dělat. Budeme tady dotláčet krabíka sem. Jeden už je na svém místě. Ale, ty jsi mě trefil. Ty jsi nějaký sniper. To bys mohl svým kolegům trošku poradit. Jako neříkám, že by mě ti kraby museli trefovat, ale vzhledem k tomu, že mě doteďka z těch asi 6, které už jsme obešli, netrefil ani jeden, tak bys jim mohl dát nějakou průpravu. Co? Kámo. Tak, tady si vezmeme další fazolky. Dáme si na chvilku pokoj od krabíka. Zalumusujeme si, nevím, co nám to lumusne. Aha, tady stěnu, takže hvězdička navíc. OK. Přece jenom nějaké body pro Nebelvír budou, mám už 3. A čtvrtá, myslím, že je ta poslední, ta je jakoby povinná, bez ní to nejde. A navíc tady tuhle asi taky seberu, když je tady tak hezky při ruce. No je. Tak tohle si odsuneme a můžeme jít zase dál. Tady je truhla, tak v ní by taky třeba mohla být karta, co? Není tam jedna? Je tam jedna, vidíte, tady tím, že jich je hodně, tak prostě jich nacházíte víceméně, nebo je nacházíte víceméně pořád. Není to tak, že byste fakt, jak v jedničce bylo 25, jo, celkově, což oproti 101 je opravdu hodně velký rozdíl, takže tady prostě říkám, nacházíte to dost často. Podíváme se, koho tu máme, taky hraje na rytmickou kytaru v oblíbené kouzelnické kapele Tajemné sestry Heathcote Burberry. Přemýšlím, jestli to nejsou, jako já znám jedinou kapelu z příběhu, to jsou Sudičky, jestli to náhodou není jakoby tak, že trošku, ne že jim to nevyšlo, ale že prostě se jim mohlo stát, že to neodhadli, nebo prostě nepoužili stejný překlad jako někdo před nima. To je klidně možné. Tady vlastně, no já, tady asi hlavní bude ta cesta naproti. A musíme to vlastně tady ten puzzle poskládat, takže vždycky na těch dveřích máte obrázek Lockharta, že to jste určitě vy alespoň s dvojciferným IQ pochopili, jak tady tahle hádanka jakoby funguje. Tak, horní. Počkej. Joha, já jsem to sice poskládal všechny tři, ale na trošku jiné místo, než jsem měl, takže... Počkat ještě... To... Tady to ještě vlastně třikrát, abych tam dostal tu hlavičku. Já to zkusím takto, aha, tak určitě to... Přední byla ta správná, no a tak máme hvězdu navíc, no. Počkej, neříkej mi, že nás to tam zavřelo, ty dveře byly zavřené. To se mi nelíbilo, v té animaci byly tyhle dveře zavřené. To mi přijde podezřelé, to ne. Tak, hvězdičku si vemu. Takový docela zvláštní zvuk na to, že berete něco, co je vlastně jakoby v pořádku, že to děláte. Při to braní té hvězdičky, tak jako kdyby vám crashoval systém. Trošku. Aha, počkej. Tak kde máš tu poslední hlavu? Až tady. Yes. Na sochu ti začarovat nejde, tak to si... Ty jsi asi vztahovačný, když to nejde. Na skoro všechny sochy tady čarovat jde. A na brnění taky. Tak. Tady máme asi výtah. Přesně tak. I tady tyto vymoženosti mají v kouzelnickém světě a tady je nějaká schovaná truflička, tak v ní určitě by mohla být kartička. Aha, tak ne. Ale tak fazole jsou fajn. Dejte mi pár fazolí, já si pak uvařím polévku. To by byla pěkně hnusná síle Bertíkových fazolek. Tak ukaž. Najdi nám cestu. Nebo je to někde zpět? Nevidím tu nic, tam by mohla být kartička. Ale ničehož tu nevidím. Aha, tady. To je nějaké úrodné pole. Že jsou tady samé fazole. Ale já bych radši papírnictví. Já bych radši nějaké ty karty. Toto se nečekaně bude dát otevřít. To jsem nečekal absolutně. Tak co tady? Tady budou zase jen fazole. Přesně tak. Jako, já vím, že mi ta hra těch karet rozdala už hodně za to, že hraju pár minut, ale kartiček není nikdy dost. Aha,
Takže Harry si taky zahraje na parkouristu. Ron už to předvedl, tak Harry musí taky, jo. To by asi možná trošku bolelo, ale... V pohodě, Harry. V pohodě, Harry, pojď. Pojď, to dáš. No ty jsi šikovný parkourista, člověče, ty bys mohl taky skákat po mostech. Nebo třeba i z nich. Tak. Teď určitě si musíme otevřít dveře tady tímhletím krabem. Aspoň k něčemu jsou dobří. Dobře to mají vymyšlené v těch bradavicích, taková potvora aspoň je to na otvírání dveří. Aha, tak tohle není na dveře. Aha, ne, nebo tak má to dvojí využití, tak to je v pořádku. Pokud je to multifunkční, tak je to ještě lepší. Fazele, díky. S váma se, kluci, nebudu zdržovat. Tu si beru. Počkej, tohle je zase trošku náročnější oproti minulému dílu, že žáby tady utěkají. Fazole, děkuji. Bedna. Kartičku? Co? Mohla by být jedna? Děkuji pěkně. Když poprosí, tak proč by nebyla? Další hudebník, Merton Graves, současnost taky. Oni jsou narození stejně, skoro všichni, že? Jo. No tahle ne teda. Ten hraje pro změnu na čelo v Tajemných sestrách. Říkám, nejsem si jistý, jestli to nemají být, jako jestli to není fakt myšlené jako sudičky, jako ta kapela. Co je, myslím, že... Jo, ve čtverce, myslím, že hráli. No tak toto je atentát. Dvojitý dokonce, tak toto není spravedlivé, hoši. To abych zakročil. Hop. Ty běž taky. Jo, děkuju pěkně, ahoj. Aha, vpravo Benna. Další karta, hezky, tak máme bubeníka ještě z kapely, že? No jasně. Ursino Trusten asi. Opět tentokrát teda bubeník, jak jsem říkal, to asi bylo evidentní už z toho obrázku, nemusel jsem si to číst. Tak. A teraz akože čo? Jo, já musím poschazovat dolů ty kraby do toho, aby mi to sjelo dolů a dokončil jsem tuhle misi. No dobrá. Nebude to asi úplně zadarmiko, ale já si poradím. Věřte mi. Šup dolů. Děkuji za info. Ono to jde přeskakovat dokonce. Tady jde zase přeskakovat úplně každá věc, tyjo, to je taky zajímavé. Třeba vteřinová katce na to jde přeskočit. Schválně, já jak ho schodím dolů, tak já budu spalovat na zerník. Vidíte, můžu přeskočit i tohle. Šup. Já jsem tam nechal jednoho dole vlastně, že? Já jsem hned... A ten tam navíc nespadl, tak to... Počkej, já jsem to chtěl jumpnout, já jsem si chtěl fakt zahrát na toho Taryho. A nejde mi to. Teď jsem tady. Ještě, že tady jsou tyhle dveře. Že tady někdo myslel na to, že budu takový nešík a skončím tady dole. Naštěstí se s tím tady počítá, že jsou tady lidi takový blbci. Ale co jsem to našel? Že by další kartička. Yes, a stříbrná, no pěkně, Vojto. Ty jsi šikovný. Tak to bude zase někdo zajímavější, to nebude určitě nějaký zpěvák, co? A je dokonce populární kouzelnická kapela Tajemné sestry opět zasahuje, basistka. No to asi nebude basistka, to bude basista, Donegan Tremlett, já nevím, oni jsou asi to nějaký feminista, nebo feminista, feministka musela vyrábět tu hru, protože tady všecko jsou ženy. Podle nich. Ty už, pakuj dolů. Prosím tě, mohl bys být Harry ještě schopnějšího tak házet víc po té hraně? Děkuju. Děkuji, že jsi to dokázal i bez toho. Tak, výborně. Vidíte, že toho času, co vám tady nadělí, je teda opravdu spousta. Jestli je to ve vteřinách, ty máte 3400 sekund na to, abyste dodělali tady tuhle tu část.
Což je teda mírně jako přepál, protože já nevím, kolik to je, ale je to hodně. Je to hodně. To mě asi může schodit dolů, jo? Budu si dávat pozor, anebo mi to uhýbá, je to tak hodná věc. A není, už jsem to viděl, jak se to vrací, no výborně. Ještě, že jsem spadl jenom sem. No jeď, já budu opatrnější už. Já nechci hňápnout dolů. No, šup. Tak, to je správný. Parkourista, to je hvězda aspoň. Mr. Potter, you have completed my Rictus Semper challenge. The remaining time now becomes your personal high score. No, mám v plánu to tady ještě 6krát opakovat, Lockhart, neboj se. To určitě. No, tak máme první kouzlíčko a první schopnost za sebou a první zkušenost s panem Lockhartem, která byla teda trochu příjemnější než ve filmu. Já myslím, že tohle je ideální místo, kde bychom měli ukončit tuhle tu část. Já doufám, že se vám líbila. Musím se omluvit, že Harry Potter nevycházel opravdu dlouho, ale teď už se k němu snad dokopu, aby vycházel aspoň jeden díl týdně, nebo samozřejmě i častěji, až bude trochu času více a ono to přijde, nebojte se. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme u dalšího dílu Harry Pottera nebo u nějakého jiného videa.